Zaměstnavatelský svaz IT průmyslu realizuje projekt slaďování soukromého a pracovního života v ICT průmyslu. Tento projekt je realizován z finanční dotace Evropského sociálního fondu a státního rozpočtu České republiky v rámci operačního programu Lidské zdroje a zaměstnanost. V rámci projektu umožňujeme zapojit se ICT firmám do několika klíčových aktivit. Partnerem projektu je společnost eBrána, ve které je zřízen Family and Job Friendly Point. Před 10 lety vznikla eBrána jako studentská firma. V průběhu 10 let přišlo do eBrány dalších téměř 100 mladých lidí. První a druhá vlna ebráňáků si založila své rodiny a minulý rok se narodilo 10 malých dětí v eBrána dětí. Proto jsme se rozhodli využít pomoci Ministerstva práce a sociálních věcí a využít evropské dotace na vybudování dětského koutku. Koutek umožní maminkám dřívější nástup do práce, díky čemuž nestratí kontakt s pracovním trhem, mohou se dále vzdělávat, mohou poladit svůj osobní a pracovní život. Spojením s flexibilními úvazky je toto žádaný stav pro rodiče. O děti se starají 2 pečovatelky, které mají praxi v mateřských centrech. Rodičům umožňujeme sestavit si vzdělávací plán, tak aby se děti tady i rozvíjely, aby to nebyla pouze hlídací služba. Přínos pro firmu vidíme v tom, že nestratíme kvalifikované zaměstnance, zároveň ušetříme náklady za výběr nových zaměstnanců, jejich zaškolování, protože víme, že se nám maminky v dohledné době vrátí.